Takže lidi, tam se, a tady další vidíčko. Tady táta se koupe, pokud jste viděli minulý video, jo? Pojďte, podívej se, já tady musím hodit v trenkách, abych je neviděl, podívejte se lidi, co udělal, ono má spoluhrádky, hlavně, vole. Má jeden vejce, ještě nejde máslo, protože to je teď drahý, jo? Tak já se jdu vykoupat, ale prosím tě, zahodit na chvíli, můžu vykoupat. To mám konečně smytý. Ne! Oliver, ne! Nedělej to, teď jsem si to umyl. Dobrý. A už on neumí náhodou, já bych si to rád udělal ty trenky, už neší. Já bych chtěl